Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RY 101 se věnuje slovním úlohám o společné práci. Řešená úloha číslo 1. Vodní nádrž by se naplnila jedním přívodem za 36 minut, druhým za 45 minut. Za jak dlouho se nádrž naplní? Přitéká-li voda nejprve 9 minut prvním přívodem a pak oběma současně? Úlohu budeme řešit pomocí rovnice. Nejprve si sestavíme zápis úlohy, vypíšeme všechny účastníky a zvolíme neznámou X. Vodní nádrž se může naplnit jedním přívodem, druhým přívodem a nebo oběma současně. Do zápisu úlohy to můžeme zapsat jako prvním přívodem, druhým přívodem a dohromady. Máme zjistit, za jak dlouho se nádrž naplní. Jako neznámou X si tedy zvolíme dobu, po kterou oba přívody pracovaly současně. Tedy celou práci oba dva přívody vykonaly za X minut. Pomocí této neznámé pak můžeme dopočítat, za jak dlouho se nádrž naplní. Dále vypíšeme výkonnosti obou přívodů, tedy prvním přívodem se naplní vodní nádrž za 36 minut, druhým pak za 45 minut. Zapíšeme to zde do zápisu úlohy. Protože nás zajímá, kolik nádrže naplní první a druhý přívod za x minut společné práce, vyjádříme to v zápise úlohy. Za jednu minutu naplní první přívod 1/36 nádrže. Tedy za x minut, pak xkrát více, tedy x 36 nádrže. A můžeme to zapsat, že za x minut společné práce první přívod naplní x 36 nádrže. Podobně druhým přívodem se za jednu minutu naplní 1/45 nádrže. Za x minut pak x 45 nádrže. Dohromady za jednu minutu 1x nádrže, za x minut pak xx neboli 1 celá nádrž. Ze zadání úlohy však víme, že nejprve přitékala voda 9 minut prvním přívodem a teprve pak oběma současně. To znamená, že první přívod pracoval o 9 minut déle, tedy nepracoval x minut, ale pracoval x plus 9 minut. A to také zapíšeme do našeho zápisu úlohy. Tedy za x minut společné práce obou dvou přívodů první přívod pracoval x plus 9 minut, druhý přívod x minut a dohromady vykonali jednu celou práci. Nyní tedy můžeme zapsat rovnici x plus 9 36 plus x 45 rovná se 1 celá. Tuto rovnici vyřešíme, nejprve se zbavíme zlomku, celou rovnici tedy vynásobíme společným jmenovatelem. A to je číslo 180. A dostaneme 180 děleno 36 je 5 krát x plus 9 plus 180 děleno 45 je 4 krát x
4x rovná se 1 krát 180 je 180. Nyní se zbavíme závorky, a to tak, že jednotlivé členy v závorce vynásobíme číslem 5 a dostaneme 5x plus 45 plus 4x rovná se 180. Sečtením výrazu na levé straně pak dostaneme 9x, převedením čísla plus 45 na pravou stranu pak dostaneme 135. Celou rovnici vydělíme 9 a dostaneme řešení ve tvaru x rovná se 15. Vypočítali jsme tedy dobu společné práce a ta činí 15 minut. Protože se nádrž nejprve 9 minut napouštěla prvním přívodem a pak oběma současně, dobu, za kterou se nádrž zcela naplní, vypočítáme jako x plus 9. Tedy x plus 9 rovná se 15 plus 9 a to je 24. Tedy vypočítali jsme dobu, za jak dlouho se nádrž zcela naplní. Ještě provedeme zkoušku, a to tak, že za neznámou x dosadíme 15 a dostaneme 24 36, 15 45. Nyní obě dvě práce sečteme a dostaneme 180 180, tedy 1 celá. Dostali jsme tedy jeden celek, jednu celou nádrž. A to odpovídá našemu zápisu úlohy. Prvním přívodem se tedy naplnila nádrž z 24 36, druhým přívodem pak z 15 45. Dohromady se pak naplnila jedna celá nádrž. Závěrem pak napíšeme odpověď. Nádrž se naplní za 24 minut. Řešená úloha číslo 2. Plný rybník se vyprázdní prvním stavidlem za 45 dní. Mají-li se vypustit 2/3 rybníka za 15 dní, je třeba ještě na 10 dní druhé stavidlo. Za kolik dní by se vyprázdnil rybník jen druhým stavidlem? Tuto úlohu budeme opět řešit pomocí rovnice. To znamená, že si zvolíme neznámou x. Ze zadání úlohy vyplývá, že si jako neznámou x označíme výkonnost druhého stavidla. Pro lepší přehlednost si můžeme danou úlohu znázornit náčrtkem. Tedy znázorníme si plný rybník a první stavidlo, kterým se celý rybník vypustí za 45 dní. Tedy mám rybník a prvním stavidlem se celý rybník vypustí za 45 dní. Protože se mají vypustit 2/3 rybníka, a to za 15 dní, označíme si 2/3 rybníka také na obrázku a dopočítáme, za kolik dní by se prvním stavidlem vypustily 2/3 rybníka. Tedy 2/3 rybníka máme zde, tady je zbytek 1/3 rybníka, protože se za 45 dní vypustí celý rybník, 2/3 se pak vypustí za 2/3 krát 45, tedy za 30 dní. Když se znovu podíváme na tento obrázek, vidíme, že za 15 dní, to znamená 45 minus 30 dní, by se prvním stavidlem vypustila 1/3 rybníka.
My však máme vypustit 2/3 rybníka za 15 dní. Proto si na 10 dní ještě vypůjčíme druhé stavidlo. Protože 1/3 rybníka se prvním stavidlem vypustí za 15 dní, máme to zde na obrázku, vyplývá tedy, že druhé stavidlo během 10 dní vypustí také 1/3 rybníka. Celkem tedy za 15 dní máme vypustit 2/3 rybníka. První stavidlo za 15 dní vypustí 1/3 rybníka, tedy zbývající 1/3 rybníka, pak druhé stavidlo musí vypustit za 10 dní. Do zápisu úlohy to můžeme zapsat jako druhé stavidlo vykoná 1/3 práce za 10 dní. A protože nás zajímá, za kolik dní by se vyprázdnil rybník jen druhým stavidlem, můžeme si výkonnost druhého stavidla označit pomocí neznámé x. Tedy druhé stavidlo vypustí celý rybník za x dní. Z této rovnice však vyplývá, že tato neznámá nám určuje pouze dobu, za kterou se vypustí 1/3 rybníka druhým stavidlem. Aby jsme vypočítali dobu, za kterou se vyplní celý rybník druhým stavidlem, musíme si tuto rovnici vynásobit 3. To znamená, 3 × 1/3 jsou 3/3, co představuje celý rybník. Tedy dostaneme rovnici 30/x rovná se 1 celá. Na levé straně je tedy práce vykonaná druhým stavidlem, na pravé straně pak číslo 1 označuje jeden celek, tedy celý rybník. Z řešení rovnice vyplývá, že druhé stavidlo vypustí celý rybník za 30 dní. Nyní můžeme napsat odpověď. Druhým stavidlem by se vyprázdnil celý rybník za 30 dní.